Jo, strhnu to jednotku, nemůžu nic dělat, Gomburg se vylepšuje a Adolf... Adolf je Adolf. Ale já už můžu zkoumat technologii, nice. Počkej, podle mě, rychlost, protižskou pěchotu plus 5, to nepotřebuju, velení nepotřebuju, zkušenosti jednotek protižskou pěchotu při nervování, to se hodí, kurva. Nice. Podle mě jsme měli jít proti sobě. Ne, to by byla pičovina. Ani nevíš, jak je to v pozdější části hry těžky. My potřebujeme mezi sebou ten koop, vole, když už to chceš dohrát takhle. My bychom se totiž zničili během čtvrtky hry, my bychom se je dostali do konce, chápeš? Mhm. To je prostě pičovina takhle. Ale jsi 46. v pořadí síly, já jsem 9. Hej, Darby, už si dranknul, že to... Počkej, já jsem zase tady... nějaký diplom... Zase mi chceš uškubat to peníze? Ne, já se dívám, s kým bych mohl ještě uzavřít obchodní dohodu, víš, ono teď to zvyšuje potom příjem za kolo. Jo, tak to už taky asi za chvilku bude dělat, no. Že dáš přidat nabytky a na vrchu by měla být obchodní smlouva, nebo něco takového, víš co? Tak já udělám s tebou asi určitě. Dohoda o neútočení by byla skvělá. Nice. Se mnou nemusíš, my mezi sebou máme, myslím, všechno. Jako takhle. Počkej, já jsem myslím, že myslíš, že s upírama můžu uzavřít nějakou... Ne, s upírama nikdo nemůže. Upíry, to je stejně jak chaos, prostě nejvíc nesnášená rasa. Okay. Máš větší šanci, že dostaneš vazalství od orků, než od upíru, vole. Hej, mě v Adolfu za chvilku... Hej, jak to, že tady mám 4 minus, vole. Co se vám nelíbí, vy kurvy? Daně. Oni si stěžují na daně, vole, to jsou kurvy. Dobře, máš svůj tah? No, ale teď to projede všechny, jaj. Ať kam je zaútočí, na to moje hlavní město je po mně, koukej na to. Nezaútočí. Když klikneš na to své město, tak se můžeš podívat, jakou armádu v něm máš ještě. Každé město má základní jednotky, které si potom ještě můžeš zvětšit. Víš co? Okay. Nabídka, přišla mi tady nabídka od dalších trpaslíků, aby sem, že můžou procházet jejich vojska přes moje provincie a já můžu procházet se svýma vojskama. S trpaslíkama se zkus úplně se všema zpřáteli, co sami já dělám s lidma teďka. Dát tam dohodu o neutoučení a takový kraviny, víš co. Hele, teďka, když klikneš na to své město, tak úplně dole máš údaje o odsádce. Vidíš ten Darvyland, kolik tam má těch základních jednotek? Kolik jich tam je, vole? 4, 7, 14 armád prostě tam máš v tom Darvylandu jako. Já tady mám jednotek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, jo 14, no. No, tak proto na tebe nezautočí, protože já to fakt sílu nemají. Každopádně tam máš, když klikneš na tu svoji armádu a dáš naverbovat, tak tam máš no. Globálně a hned pod tím z toho města, tak si naverbuješ z toho města, že tam máš u toho napsané tahy. Víš co? To globálně používej. No, no potom, v tom městě si vylepšíš budu... Darve? Teďka na chvilku mutnu, na schvál. Okay. Tak dobrý, už tam mám nějaký verbování. Jo, hele, ty potom z toho globálně si můžeš brát třeba ty nejtěžší armády, když jsi někde natažení. Protože ty jsi z toho města, tak v tom městě potom stavíš budovy, se kterých si bereš ty armády. A když půjdeš do jiného města, tak v tom městě to musí být postavené taky, aby si ty lepší armády vzal, chápeš? Tak to globálně využiješ potom. Každopádně, ukáž? No, já byt tebou tak možná ještě počkám. Možná bych si dal ještě 3 armády navíc, hele, bejt tebou. Darve. Obrané spoje, nebo dohodu o neutočení asi. S nima a ještě tam chci přidat možnost toho obchodní dohodu nebo obchodní. Cože? Hele, ono to je podle toho, co ti uznají, víš? Já dělám dohodu o neútočení a chci ještě obchodní nabídku, nebo jak jsi říkal? No, obchodní nabídka, jo. Obchodní dohodu tady mám akorát. Jo, to je ono. Ono ti to ukáže, jaký z profit z toho budeš mít a ten se bude postupně zvyšovat, protože... Já tady mám akorát. Přestat obchod, jejich postoj vůči Barakvar. No tak obchod už s nima máš, tím pádem. Aha, okej, tak nic. Takže dohoda o neútočení chci s nima udělat. Nice, takže to zkusíme. Potom... Jo.
vítězství. A my jsme. Sakryš. A jsem tu. Tak to říkal? Dohodu o neútočení chci aspoň dělat. Jo, dohoda o neútočení. Barakvar. For the wisdom of the land. Oni mě odmítli. Oni tak musíš se dívat, jaký tam jsou šance. Máš tam velkou, střední a mizivou. A už u toho středního je docela náhoda, že ti to přijmou, víš? No se musíš dívat, jaký s nimi máš vztahy. Aha. Když dáváš tu diplomaci a podíváš se na to město, tak máš potom vpravou toho jeho jména a vztahy, jaký tam máš. Musou být hodně kladné, víš co, aby ti to přijmuli. Můžete mi to říct česky, prosím? Chceš tam teda něco dát, nebo co tam teďka děláš? What the fuck? Tak. Darve? Jo, ne, to bude. Když uzavřu tu obchodní dohodu, tak bude tato dohoda uzavřena, pak tato frakce poruší existující smlouvu se zde uvedenými státy. Jestli tuhle tu dohodu uzavřeš, tak nejspíš ten stát, tak to zruší s tebou, protože nejspíš mě nemají v lásce. Já jsem člověk a ty se mnou chci dělat obchodní dohodu s trpaslíkama, že? A já s těma trpaslíkama, ne, že musím být jako přátelský. A když udělám tohleto? Zrušit obchodní dohodu, bude-li tato dohoda uzavřena, pak tato frakce poruší. A ty tam dáváš, že to chceš zrušit, tu obchodní dohodu, co máš ty. Aha. Cože? Ach jo. Já bych tebou tak by na tu diplomacii zatím nešahal, dokud nebudeš mi nějaký úspěch, protože ty jsi tak mizivej v tým podřadí Syrii, že si tě ty větší státy vůbec nevšimnou zatím, víš co? Já bych tu diplomaci by tomu nechal na pozdější část The Raypod. Tak se trošku uklidním. Hele, dívej, když se podíváš na tu minimapu, tak u daných měst... Takhle, tak jen, hele, u daných měst, no to tak, u daných měst máš napsané na ty minimapy, když se na ně podíváš, tak jaký město třeba má něco. Že něco má, já nevím, vývoz, obily, něco má soudy s vínem třeba, vypalovací pece, něco má i zlato, jo, nějaký ty města. Uh-huh. Ty máš třeba v tým svojím dole tak diamanty, takže ty máš už ze začátku bohatý profit, já mám jenom nějakou keramiku, jako chápeš. A takhle, když zabereš víc takovýchhle měst a budeš mít větší tady tenhle ten prostě vývoz tady toho, tak oni se potom tu obchodní dohodu budou chtít dovést, víš co? Co je stát se vazalem? Že se stane vazalem tvojí země? Že tě bude poslouchat prakticky ve všem a můžeš mu rozkázat, na co zaútočit. Okay. Ale neovládne, že jo? Potom je ještě, že se střidá k tvojí konfederenci a tím pádem ovládeš všechny jeho území a on prakticky přestane existovat. Mhm. Že se k tebe prakticky přidá, ty zrekrutuješ úplně všechny jeho armády. A to bych nedělal, to jsem minulý, když jsem to dohrával za upíry, tak udělal s jednou říši. A ona byla tak vysokým dluhu, že měla tolik armád, ale měla tak nízký příjem, že jak se to převedlo na mě, tak mě to můj příjem zrušilo taky do minusu, jako víš co. Takže vazalství bych... Okay, vazalství je dobrý, nevzpět. Ale stát se... Přidat se ke konferenci bych to moc nedělal, jakože... No, musíš si hlavně hlídat odhad příjmu. Že každá armáda stojí hodně, jako, na ty příjmy. Tak by vždycky aspoň 2000 v plusu, jako, si hlídat. Ale já nechci, aby byl vole vůdce frakce nějaký posraný Thorgrim nevraživec. No, tak jako... Budeš se k němu muset ze začátku přidat. Asi. No ale každopádně, jestli už nemáš co dělat, tak mě pusť k tahu, ať to máme rychlejc. Jo, už to. Už bys měl mít tah. Jo. Už bys měl mít tah. Mám. Trimble before me. Má velkou armádu, kurva. Hmm.
budu rád, když tohle z toho vyhraju, dám rychle uložení, když tak to načtu, kdybych to prohrál, ale dám to automaticky. Protože myslím, že kdybych dal automatickou bitvu, tak bych to vyhrál asi 100%. Hej, co to? Darvi, ty jsi to odmítnul? Ne. Vyhrál, ne? No jako jo, ale mě to nepustilo do bitvy, já jsem si chtěl zahrát, vole. No já jsem ale nic nedal. No, tak nebo, no. Tak si vyhrál. Tak si to měl jako přijmout dát to spektování, víš co? Že ty jsi to asi nepřijmul. O, to je jedno. Tak mám Helmburg, Hemgrad, no. Hele, Sigmarovi synové, Shermidži, jsou v srdci každé bitvy a hrdiny se vrahy nepřítele jako stělesení samotného Sigmara. Legendární prostřelová jednotka, tuto letní jednotku můžeš navrbovat do armády. Hej, mě se odemklo navrbovat legendární jednotku. To 750 a stojí to 108 na kolo. Navrbovat. Fajné. Je tak jako... Já jsem říkal, že kdyby se to dal automaticky, tak to vyhraju, vole, tak jako OK. No a tam dole máš potom navrbovat prostřelové jednotky a navrbovat jednotky. Tak, ukáž, to si naverbuju. Yes. No, tohle by mohlo stačit. No a v Adolfu mi zatím jede... Hej, jo. Takže to slyšel a radši odepsal. Tak jo, tak tady budu muset asi potom navrbovat hrdinu, aby to stáhnul. Protože mi Adolfus jak si padá, ty vole, za chvilku tam vznikne spoura. Ale pevně se postavím asi o Elhard. Ukaž diplomacie. Já teďka za chvilku budu útočit na ty Grungyho pilíře asi. To spíš ten gamský vrch než ty pilíře ještě, ne? Jaký vrch? No tak máš tam vrch a potom jsou až ty pilíře. Tam jsou dvě města vedle sebe. Nebo ten gromský vrch, ale ono je nahoře úplně, ono je daleko. Počkej, já se tam podívám. Ono je strašně daleko. Tady je blíže Mount Squighom. Co? Hej, mě zmizla minimapa, co to je? Jo, takhle. Hej, já jsem to úplně zkazila. Ukáž? No jo, hele, máš pravdu, grotský pilíře a hele, já bych to viděl tak, že bych asi šel potom na ten mount a zkusil dobit karách dron dole. Že než bych šel nahoru... Počkej, ale co je tady u nich hlavní město, jestli ten mount, tak to jsem v prdeli, proč tam bude karach dron. Karach dron je hlavní město, jo? Ne, počkej, když klikneš na ten karach dron, tak uvidíš, že jí měl město, hlavní město Černý krak. Jestli to tam vidíš, to je jejich hlavní město, které je fakt obrovské. Takže... Černý krak, já ho tady nevidím nikdo na minimapě. Krak dron, klikni na něj. A když na něj klikneš, tak máš přehled a tam máš Černý krak. To město ještě nemáš objevené, to hlavní. Ale tohle je v jejich provincii. Takže ne, počkej, já tady vidím akorát, víš co tady vidím? No. Menší nepřátelská osada, ale vím tlačítko prosku máš, to je všechno. No krak dronu. Nejsi údaj o posádce? A přečti mi ty tři jména, co tam jsou těch třech měst. Grungyho pilíře, Mount Squighom, Karak Dron, Gromský vrch, Hora Gundba. Je počkej, takhle, on to je pod zelenokuž, co má tady ten Černý krek. No. Takhle, počkej, tak se mrknem, jaký provincie má... Já tady mám úřady, wow. Jaký provincie má přehled frakce? Počkej, ne. Se potřebuji podívat nějak na ty kokoty. Kde jsou ti zelený kopí? Nová kopí. Můžu se nějak podívat na přehled jejich frakce prostě? Nevím. To je jedno. Ale mám nějaký cíl. Celkem s pomocí svého spolubojovníka stěhnej se zemi nebo obsadil aspoň 80 různých sídel. No, okej.
OK, tak jako... Jo. Volkmar, válečnej od na dvojce, ať mám obrněnýho, tak. A tady nemůžu nic vylepšit, tak jo. Tak je tvůj. Ale, trpaslíci se nechcou dělat dohodu. Dohoda o neútočení, to je fajn. To rád přijmu. Hele, Bohemond, Bastonie. Další obchodní dohoda. Dohoda o neútočení, jo, beru. Krvavá kopí, aby na tebe nezautočil. Narve? Neútočí na mě. Dobrý, to je v poje. Celé kolo, frakce vyrážecí zubu byla smetena z povrchu zemského, nezbylo po ní nic, ozvěna smíchu krve žíznivých bohů. Vyhlášení války. Marienburg a proti kmenu Rudorohu. Diplomacie selhala. Tito soupeři spolu nyní vedou válku. Stavba dokončena, kromě toho dílna na obléhací stroje. OK. Jo, takže teďka můžeš naverbovat šípomet a vyhrať zášť. Jasně. Každopádně už odsaď Grungerovo pilíře, teď zautoží na ty pilíře. Protože další kolo se bojím, že si zvětší armádu v těch pilířích. Teďka na ně zaútoč, no. A další kolo by si šel zpátky a naverboval si nějaký ty šípomety. Cože, já tam nemůžu s ním? Haló? Já s ním chci vyjít a nemůžu s ním vyjít z toho města. Tak neverbuješ další jednotky náhodou? Jo. Tak je zruš, ty se nemůžeš hejbat. Ale dávej automaticky, já chci vidět tvoju taktiku. Nedávej automaticky, jo? Ne. Okej, okay, jo. Ty jsi dal minule automatické řešení, že? Když jsi, nedal. Když jsem tam... Ne. Dál? Mně se zdálo, že když jsme to minule hráli, tak ty jsi říkal, že když dám to automatické no, řešení... No, tak jsme to teďka vyzkoušeli. Že můžu jít na svoje kolo, že jo? No, to jsem si myslel. Takže to udělá prostě úplně to samé, kdybych automaticky dal řešení hned já. Prostě to vyřeším přes počítač. Škoda. Jako jo, no. Protože válečníci sice nemají tak velkou sílu jako porci, ale jejich houžev na to za odolnost v bitvě se těší velké úctě. No tak uvidíme, jak si povedeš, no. Hlavně ty železné draky, ne, nech zase vychcípat na hrdinu. Okej. Ne. Já aspoň můžu takhle pomoct, jako strategický ten, vole. Ti tam aspoň označím ty jednotky, které jdou do piče. Strategické, vole, in-game leader. Jo, no. Píč, já jsem support, vole. Kam jsem to dotáhl? Teď se načítá strašně dlouho. Ještě teď tady, čekám, já už, tady, já už jsem dávno tady, ale já jsem tady byl první. Teď se to zaplo. Ne, držu. No. Tak by mě zajímalo, jak si rozmyslíš jednotky teďka. No. Já jsem tam tu čipku trefil docela přesně, vole. Tak ukáž. Au, to je řada, ty vole. Ty kuštíci, co to udělali, vole. Hej, halo? Jak jsi s těma dokázal takovou řadu, vole? To bylo úžasné. Nedávaj je do sebe.
Ukáž ho. No. Jo, grafika těch vlasů toho bílého trpaslíka je zajímavá, jakože. Vypadá to spíš, jak kdyby tam měl plevel. Tak jako fajn. Ty železné dráky dej sem. Na tu čáru uprostřed. Oni se hodí do na blízkou vzdálenost spíš. No. A ty lukostřelce dej od sebe trošku. Ono, když si ty jednotky překáží, tak se mi zdá, že potom střílej docela málo. Jestli je to jenom z mého úhlu pohledu, ale když jsem měl dvě lukostřelecké jednotky v sobě, tak nevystřelil ani jeden číp z nějakého důvodu. No, to aby ti mohlo vyjít, to je docela ultimátní taktika trpajzlíku. Teoreticky si udělal čímskou taktiku želvů, vole. Jo, mimochodem, já vím, co jsem udělal, já jsem to udělal na schvál tady tohleto. Já vím, že tady tyhle to mám otočené, já si to snažím teďka vyřešit. Však jo. Hej, poradím ti tím pravým tlačítkem, tak si můžeš nasměrovat kam chceš, aby byly otočeny. Klikni pravým tlačítkem semky, odkud je chceš táhnout a drž ho a natáhni si je až semky. Víš co, že jak to držíš, tak se můžeš přesně nasměrovat. Odkud až kam se má táhnout ta řada a jak má být velká. Teďka hodím strážní režim všem. Jsem dělal vždycky hrozně strašně rád v tom, vole. Ještě ti to, ten kosočtverec vylepším, jo? Takhle? V Rome Total War jsem to hrozně strašně dělal rád. Ten kosočtverec jsem ti vylepčil. No. Ještě ty helikoptéry dej na dně, ne? Na ty dračiny. Jo, to dám. Co? To se ti nějak lukostřelci poslali do piče. To není nějaká. Tak já vám ukážu tu půlku, jo? Ty s tím rozmisťováním těch jednotek máš fakt solidní problém, co je? Nastavit na tu správnou stranu. Že ti kuchníci jsou jak se otočení ke mně, víš co, jako. Darvy? Darvy? Nech toho, já vím, už tam jdou. No ty jsi už začal aj bitvu, jo? Kam jdou, vole? Jsi si nějak rozebal tu, vole. Ale? Co dělám? Já ti nechci nic říkat, ale dvě věci. První, ty lukostřelci se ti nějak jako... Nechci nic říkat, ale... trošku skřížili a... Druhá věc, ty jsi na ně zaútočil, takže oni budou celou hru stát na místě a nepohnou se. Ne. Poradím ti, pošli tam hrdinu, aby se dostal do blízkosti jejich lukostřelců, oni se potom začnou hejbat sami. Jenom pošli, aby po něm začali střílet lukostřelci a jakmile se začne hejbat enemy armáda, tak ho stáhni zpátky. A nebo to udělej těma helikoptérama, to možná bude rychlejší. A toho hrdinu stáhni do toho kosočtverce. No. To bude o dost rychlejší. Jenom, aby se přiblížili, nebo jestli už máš otevřené, tak na ně vyhoď bomby, nebo ať vystřelej, víš co, a... Stáhně je zpátky. Hlavně bacha na jejich lukostřelce, tady. No, už je stáhní. A už se hybou, no. A od někud, když se mají přijde jejich posily. No ale ty nevidím, ty. Tam je v dálce úplně vzadu pěkné to město, v těch horách, jestli ho tam vidíš. No.
Myslím, že to je Gwenya celá armáda, že on se hned spojil s tou, co mu měla přijít. Oni nemají posily, oni nemají posily. Ne? Aha. Nemají, nebyl. Jo, vlastně ty jsi, jelikož na ně zautočil, tak on v tom městě byl, on nefunguje jako posila, on už tam v tom městě byl, takže on má spojený ty armády rovnou. No, každopádně, pošli hrdinu na hrdinu, hned jak zautočí. Ale možná ho spíš stáhně ještě za tu linii těch trpaslíků, ať nemá damage z toho prvního náporu, těch orků. Ok, víš, ok, ok. A ty lukostřelce hned nechají střílet, až budou dostřelu ti jejich lukostřelci, bych to tak viděl. Nebo na ty jejich lukostřelce potom pošli ty helikoptéry. To je taky taktika. Já si vysmukám. Na ty gobliny to prvně pošli ty helikoptéry. Těch je víc. A myslím, že orkové mají jedny z nejhorších lukostřelců, jakože, takže teoreticky ti jich moc nezabijou oni. Snad. No jako... Pošli už toho hrdinu, no. Jak do něj dali ten oheň, yeah. Ten dělá s tou mojí armádou, fuck je. OK. Tohle to jdeme udělat. Šup. Potřebujeme ještě s... My to potřebujeme ještě nějak nahrát ten nápor, víš jak. Yep. Však ho obklič tou armádou. Pošli mu tady tyhle z ty horníky tady takhle z dozad. Takhle z. Ty horníky nedávej takhle, zať běžej skrz tu armádu, obejdi ho takhle. Víš co, už udělalo si... samo, nech mě. No tak. S tím nic neudělám. Jako uděláš, klikni na ně, dej jim příkaz. Co se tam teďka stalo? Halo, ten oheň? Já nevím, co to byl ten oheň. Co to bylo? To házejí ti moji... Horníci, lol? Takový vyčistěný, vole. Co to bylo za čistku, vole? Lol? Ty jsou ale silní, kurva. To je mega jak svině, vole. What the fuck? Tak takhle jsem jsem to nečekal. Pošli tady tyhle ty tři armády na tady tyhle ten, na tady ten houfek. A tady tyhle ty lukostřelce takhle zrozviň, ať jsou ve větším, víš co, rozptylu a pošli na ty lukostřelce zase. Proč ty lukostřelci tvoji běžej dopředu? Stáhni je, vole. Já jsem jim to nakázal. No ale oni teďka běžej skrz linii, vole. No nevím. To je taková Suicide Squadrona, ty vole. Víš, že jednotky na dálku si fakt nedokážou nic udělat na blízku, vole. To už je stahalo, teda. Jako, víš co? Měl jsi jich dost, no? Ten jejich velitel, ten ještě žije? Ukáž, podívám se. Já ho tady nikde nevidím totiž. Ten nás žil jako z bitvy. Ok, tak to je nice. Tak ten, to teďka ten tady utíká, ten tady utíká, počkej, tě označím. Tady na mapě. Už ho vidím.
Tak to jsme hezky, jako takhle aspoň dělali, víš jak. Jestli uteče, tak jim se sníží morálka a začne utíkat. Už začínej, já jsem na ně poslal hrdinu. On tam teďka hodně dělá. Jo, právě protože proti armádám je hrdina nejlepší. A když oni nemají jejich hrdinu, tak jsou hodně v píči, jakože. Hele, už to stahujou, už to stahujou. Nech ty lukostřelce střelit do toho největšího houfu těch enemáku. A ještě posilni to levo. Tam jsou ti horší borce, ti jsou silnější než tady ti, co utíkají. Já tam na tom levo už posílám právě vojáky, víš? A tady Warriors. Ale mě se strašně líbí, jak jsou ty armády teďka od krve, jak jsou v těch bitvách, víš co? Jo, to vypadá fakt fajn, no. Vítězství. Dobrý. Škoda, že tam ještě není víc krve na ty zemi, víš co? Že tam jsou jenom ty těla. A navíc je to zima, že jo? Takový jako bílej jako, sníh, jako tady po těch lukostřelcích je ta krev jako na ty zemi, ale jakože tady tyhle ty bitevní linii, ty krve tam moc není na to, kolik je tam mrtvol. Mhm. Tak dobrý, tak pro ně vybojovaná, dobře vybojovaná bitva. Můžeš to už dokončit. Všechny armády chci pnout, nemůže utýct, když si zautočil na město, ve kterém on je. Nice. Jako pěkné, no, tak máš první město, první provinci. Akorát jako fakt rada neposilej jednotky na dálku do útoku zblízka, jako oni toho fakt moc neudělají. Já jsem to dělával ve starších dílech, víš? No ale jako ty ještě nemáš ty lukostřelce nebo celkově tak nějak schopný jako bojovat, víš co? Že já bych bude posílal, až když budou třeba ve stříbrné úrovni, jako po těch bitvách, víš co? Rozmístěno. 787 mužů. Oni měli 551 a 720 jako co došla navíc. U trpasliků jsou ztráty vždycky minimální, protože jsou strašně odolní, vole. Zbroj z postříbněné ocely pro mého hrdinu je teďka na dvojce. Nice. A čeká se na tebe. Jo, z nějakého důvodu mám půlku. To bude tím, že stahuješ ten Furona, asi. Jo? Ještě asi dvě dneska minuty. Dneska ho dáme. Dneska ti chci dát 1v1, absolutní. Jako. Jo. Tak já dobiju ještě jedno, ještě dobiju to jedno město a můžeme na Furona. Okay. Teďka nevím, jestli se k tomu městu dostanu, ale měl bych. Já se vysmrkám zase. Už by se to ale mohlo načíst, kurňa. Ty vole, to svíhnu, že je to. Ej, jako, halo, tři čtvrtě? No, už to jde ke konci, nějak se to už nechce. Už to jde ke konci, nice. Nechci se to ale načíst, jo? No, nějak to tomu trvá prostě, vole. Já doufám, že to ještě nespadne, vole. Ten Razer Synapse jako je fakt jako v tomhle tom ošemetnej, vole. Já nevím, proč ten Razer Synapse dělá problémy s Warhammerem, jako. Zabiru, že to načetlo. Okay, takže co to asi udělám? Asi si to obsadím, dle mého? Jo, obsaď. Nedělej s městama, které můžeš obsadit nic jiného, než je obsazovat, protože ti to zvyšuje profit za kolo. No a dle mého bych tam hlavně začal stavět něco na snížení toho... jak se tomu nadává, vole, pořádku. Aby ho snížil, víš co, aby byl v plusu, v kladném tém. Ale to město hlavně těch trpajzíků je kurva pěkné, ty vole, tady to. Jak tam mají tu bránu, víš co, v té hodě celkově. Darvillen. Kde je Darvillen. Víš, jsem se včera učila, ne, na tu Kačo. Okej, dělám tam pole ječmena v obi dvou městech. Čo? Jo, ještě mám ten bod schopnosti u toho Gromba. Asi bych to táhnul tady tudma, ne? Tak. Kde? Ta červená šipka. Nevidím tu červenou šipku nikde. U pilířů, odpilířů. Jo, už to vidím. Já bych to radši spíš chtěl udělat nějak
Jako hlavně takhle. Ještě bych dobil jako tohlensto. Jo, jako. Jo, tohle to dobiju. Ale pak chci odsaď až na berbu armádu, tak chci jít sem. Na Gamsky směrem tady k to, jo, tady chci. Tady už se ti zvyšilo tady k těm z Hufbar, jestli tady vidíš. Tak to je jedno, jo. Taky hlavní město trpasliků. Akorát těch druhej, no. Jako tady na. Jo, já vím, oni mi posílali tam tu. No. Ale říkám, já chci dobit tady tohleto. Tady odsaď mi nebude až tak moc jako jít nějaké moc velké nebezpečí, protože si mě budou muset obchmatnout přesně tou cestou, kterou chci jít, jako jít tam směrem na to jejich hlavní město, že jo, tady. Jasné, no. Takže úplně pohoda. Je, oni to vzali jako hlavní město, to na tu horu, jo? Asi, myslím, že to je hlavní město. Když vyhladíš tohle, když vyhladíš, počkej, ti to označí. Jo, je to hlavní město. Tohle, tohle a tohle, tak jediné město, co jim zbyde, tak bude tohle. No však jasný, a to mi je úplně jedno, protože oni budou muset obcházet. Oni momentálně nemají ani žádnou armádu, ze kterou by na tebe zautočili. Dobře, tak vedej už tak, ať se můžu postarat do tu jasný. Armádu. Ne, ale já musím dodat ještě ten bod tomu Gumbimu. Však jo. A to se dělá kde? Vlevo dole klikneš na hrdinu. Na... kde je o podstavě, jestli to je ono? Ne. Někde by měl být level prostě. Prostě dej dokončit kolo a klikni na ten přidělit, to je novo. Já už nemůžu, jo tady, jo takhle, takhle. A jo. Ale já jsem mu nedal žádný, no okej. Okay. Jakoby se nic nestalo. To je jedno. Můžu zautočit? Jo, můžu hned zautočit. Kolika ty jsem v tom, teďka v té síle, potom co jsem to dobil, aspoň tak z prdele. Počkej, obkryčení, diplomace. Já jsem 8. ty seš 34. Posunul z 40. místa, no. Trošku, no. Já jsem 8. já se za chvilku dostanu asi na první místo. Hele, tak ukáž, co má v Alien. A Elinhard, ty vole, to je tak... To si ze mě děláš srandu, ne? No tak jo, vybojovat bitvu. Prosím tě, klikni na to vlevo, jo? Díky. Hej, tohle se bude zajímavá bitva. Vidíš, co jde proti mně? Málo. Jo, hodně, hodně málo, jako. Já ho zkusím rozstřílet, než se ke mně vůbec dostane tyma 4 jednotkama, vole, těch kušníků. Já mám vlastně 2 jednotky těch pistolníků, ty taky vyzkouším, si jsem málo hrával. Já se hlavně těším, až se dostanu k těm Marksmanům, co nám přidány přes workshop. Oni mají nejlepší dostřel vlastně z celé hry pomalu. Když vlastně to funguje jako jednotka sharpshooterů, jestli to můžu říct, vole. Že prostě jedna rána vodních zabije aj jedno toho horčího borca, prostě víš co, že to funguje fakt jako... Jich je málo, jich je 24, ale když všech 24 vystřelej, vole, tak jako fakt asi 23 enemáku zdechne, jako víš co, vždycky. Z nich mi poskládanou jednu celou armádu po 20, vole. To jsem v té minulý, jak jsem to dohrával, tak to miloval, to jo. Zdělíme si armády, mimochodem, klikneš na jednu armádu, držíš shift, klikneš na toho vojáka, kam až to chceš vyjist. Jestli to tady vidíš v tým rozdělení. Jak se označuju. Vidíš to? Jo. Tak shiftem si takhle můžeš natáhnout, kolik potřebuješ těch vojáků. A nebo CTRL si vyznačíš jednotlivě a potom, když držíš CTRL a zmačkneš jakýkoliv číslo, tak se rozdělíš do takovýhle z toho. Na číslo se prostě rozdělíš. Tohle si přizadím ke kapitánovi 5. Vlastně si mám jako 4. Tak. Počkej. Trojka. 6. Nakresli mi tam. 2. 2. Takhle. Takhle. Tak. A koně můžu dát dopředu? Nemůžu. No, tak koně si nechám takhle vzadu v tém lesíku.
zahájit bitvu. Jo, aha, já vlastně budu muset zaútočit první, což... Tak zaútočíme koňma. Mají kopy od ohně? Jo, mají kopy od ohně. To jsou vlastně ty Sun Knighti. Jak jsem si dával ještě ty jednotky jako je pěší, víš co? Přes ten workshop. Narve. Ale říkám, můžeš to dát rychle. Jo, já jsem si prohlížel ty Sun Knighty držu. lukostřelce má hned takhle, jo. Že bych mu do nich najel, že bych mu tam udělal trošku bordel. Jako, on má ty kopijníky trošku blbě proti ty jízdě rozdělené, jako ne, že ne? Že bych mu do nich vyjel? Ale jo, vědu. Ty maluka má moc stejný neudělaj. Ty vole. No, teďka asi odjedem. Tak a pohneš se z té bitvy, jako pohneš se do bitvy, nějak? Ej, halo, proč mi... Že by se rozjeli? Proč pochodovali po jednom, vole? Mu se nějak nechce, kurně, do té bitvy. To je jedno, jak to uděláme radikálním způsobem. Mára takhle. Mára takhle. Kostřelci takhle. Stolníci takhle. No, už se to hejbe. Bylo mi tam něco? No, dobré, hejbu se všema. Tak, zautočíte sem. Nech se mi snaží prostřed do těch konňů, ty vole. Pohodička. Free company! Yes, general. Crossbowmen! Cavalry ready by Galmaraz. For the emperor! For the emperor! Sir! Yes, my lord. The ground quakes! The chapter sold! Ti se rozpadli celkem jednoduše, to Swordsman! Celkem jednoduchá bitva tohle co. Když jako celkem přicházím o jednotky, svi si s něma hraju, víš co? Ty vole, ale ta jízda, to je... Z nich si chci poskládat ty vole 20 myslnou armádu, vole, to bude ničivá jízda. Jako, mi neříkej, že takováhle jízda, vole, potom může být 20 těma jednotkama, ty jo. Ty musí mít potom nějaký omezení, jak jsou silní. Ale nikam, žádné vítězství, utíkat jen tak nebudete, já vás chci ještě rozjet tou jízdou. Víš možná, že jsou z začátku jako doteďka dobří, ale v té pozdější fázi nemusí být tak dobře. Oni jsou jako hodně silní, to je právě jedna z pozdějších jednotek, víš co? Proto jsem říkal, že do začátku je to jedna z nejlepších za říši. To je prakticky endgame jednotka, jako. Navíc už jsou ve stříbru v dvojce, víš co? Ta v bronzu. Že už jsou prostě... Z těch bitev ve extrémě. Ježmarja, loukaři. Co? Jo, no. Připomíná ty... připomíná ty to tvůj rank, co? V lolku. Já nehraju lolko. Já taky ne. Mě MOBA hry celkově vůbec nebaví. Ztráty 138 z 12 000 mi zbylo.
A jim zbyla stovka. Se divím, že vůbec zabili 138, tyhle, ale tak jako já jsem si s něma hrál docela. Hej, ta moje jízda, ne? 166 zabitých, vole. Ti jakmile tam najedou, tak prostě mají hned 30 kg prostě, vole. Ty hajzla. A ty legendární jednotky jsou dobré, když jsou hned ty zlatý na trojce, víš co? Jak je můžeš takhle naverbovat. Vsadíme. As you say. 536 byla smetena z povrchu zemského, nezbyl po ní nic než ozvěna smíchu krve žizněvých bohů. Nice. What? No. Adolfu bych si mohl naverbovat hrdinu asi. Narovně musíš mít určitý řetězec budov. Aha, takže ještě se k tomu nedostal. A já bych potřeboval zvýšit přebytek obyvatelstva, který se mi vůbec nehejbe z nějakého... A jo, jo, hejbe, další kolo budu mít 110, to je fajn. Jo, takže další kolo si v Adolfu budu moct postavit další budovu. Chceš to teda uložit a ukončit? A jít na ten? Co jo, já myslím, že teďka... Já myslím, že pro dnešek to stačilo, nějakou půl hodinku už na tom zase máme, ne? No, asi hodinku, možná, hele. Možná, no. Jako, já si myslím, že jsme toho stihli docela dost. Tak, ukládám. Ty jsi obsadil dvě města, já jsem obsadil jedno, oba dva jsme vyhráli nějaké bitvy, pohoda podle mě. Jo, já myslím, že taky stačí.